20. ledna 2019 vyrazil Miroslav Zikmund do své legendární vily na Nivách, kde už, pravda, několik let nebydlí. Dobrý den. Dobrý den. Cílem byla neméně legendární knihovna před obývacím pokojem, čítající tisíce svazků mnohdy unikátních knih. Tady máme Ex Libris Colloredo Mansfieldů a na druhé straně Ex Libris Miroslava Zikmunda. Toto zkuste. Mnohé z těchto knih mají za sebou velké příběhy. A právě za jedním takovým příběhem dorazila trojice mužů. Ano, výborně. Tolik knih jsme tady nečekali. To nečekali, jo. My jsme mluvili, nebo jsme si říkali, že tak dvě, tři třeba, že tady budete mít. Už jsme mysleli, že jsme našli všechny knihy, ale ještě další poklady jsou v oddělení Ameriky. V době, kdy zámek Dobříš byl zámkem spisovatelů, někteří komunističtí autoři nechali vyhodit celou řadu unikátních titulů z knihovny Colloredo Mansfieldu. Miroslav Zikmund s Jiřím Hanzelkou si alespoň část z nich vyžádali jako studijní materiál a prohlásili je za půjčku. A po desítkách let přišel čas tuto půjčku vrátit. Dejte to radši na zem. Ano. Jo. To nespadne. Pak to dáme páni teda. Tak. Jak jsem našel Livingstona? Stanley. No tož. Já už se v tom nikdy babrat nebudu, ale kdybych si jednu z těch knížek tady chtěl nechat, tak by to byla asi tato. Celkem se v knihovně našlo 36 knih, které byly protokolárně sepsány a připraveny k předání panu Jerome Colloredo Mansfieldovi. Mám radost, že se vám alespoň část těchto vašich nádherných knih z nejzácnějších oblastí světa vracejí do vaší knihovny. Zdravím vás a pokud by se vám někdy naskytla cesta na Moravu, konkrétně do Zlína, budu velice potěšen, když se poznáme osobně.